Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska se zahrajeme Brawl Stars. Přihlaš like. Ty mateš, ty. Dej like a přihlaš odběr. Taky zakup merch. Buď tak hodnej. Začneme teda dneska tím openingem. Začneme teda těma menšíma čestkama, kterých tady je jenom 11. Jsou to teda klasický Brawl Boxy. Nečekám od toho samozřejmě vůbec nic velkýho, ale coiny potřebuju upgradeovat a nemám z čeho. Ani co. Takže čestky se hodí. Barley, Nita. Další české, dalších 50 coinů. Bull, Brock, token doublery, nice, to jsem potřeba. To dáš! Jenom 30 coinů, pár pointy na Netu, pár pointy na Bulla a 3 gemy. 18 coinů, 6x Poco, 7x Daryl. 18 coinů, Rico, Penny a to je všechno, ty česky jsou slabší a slabší. 18 coinů, Brock a Colt, co se s těma českama stalo? Halo, začínalo to 50, a teď je tady jenom 12. 12 cointů. Cointů? 12 coinů. Brock, Daryl, možná jsem ještě něco přeskočil. Daryl, ok. 5 gemů. Coiny, El Primo, Brock a 3 gemy. Coiny, Poco, Barley a event tickety. Takže něco jiného. Coiny, Nita, Brock a poslední Brawl Box. 13 coiny, Colt a Barley. A teďka, protože tady mám veliký opening, tak tady mám ještě jeden Big Box, aby ten opening za něco stál. Takže Big Box, ve kterém je 68 coinů. Panečku, tak to mi vyrazilo zrak. Co? Já ani nevím, co jsem chtěl říct. Bull, Rico, Daryl, 30x, super. To by tam mohlo mi taky dát něco, co hraju. A 3 gemy. Dostal jsem nějaký gemy, dostal jsem nějaký coiny, můžu něco upgradovat. Za Daryla po mně chtějí. 75 to dát můžu, Brocka mám teprve na jedničce, takže těch 20 mě taky nezabije. Takže to máme vyupgradováno. A jelikož mám 62 gemů, tak mám docela jako chuť jich pár utratit. Jako asi tady není za co, takže se na to radši stejně vykašlu. Jelikož jsem tady teďka odemknul ten showdown, tak si ho ještě zahraju, ale nechci ho hrát sám, takže si ho zahraju s přítelkyní. Invitnu ji a jdeme na to. To bude zábava, vám říkám. Hraje Colta. No, nebudeš to připínat. Necháš si Colta. Ok, tak jo. Máš tam rank 14, ty brdio, za Colta hraješ dost. A jdeme se teda zahrát do showdown. Já jsem v minulém videu říkal, že za kamerou dohraju těch 1000 pohárků, že si unlocknu Brocka a že v tomhle tom dalším videu vám Brocka ukážu. Takže jsem si řekl, že si ho teda dám do toho showdownu, i přestože Brocka úplně nemusím. A nevím, proč se to hraje tak úžasně, jako proč se tak seká, oh můj bože. Tak jestli to tak seká, já jsem prostě na datech a stejně se mi to seká. Ale jako jsem na datech, na 4Gčku, předtím mi to nešlo ani na Wi-Fině a stejně tady zažívám prostě nějaký lagy. A co jsem tak četl, tak lidi si stěžovali na to, že Supercell servery úplně nezvládají Brawl Stars, že ty lidi to mají prostě úplně, ty vole. To je absolutně nehratelný třeba teďka, jo. A to jsem fakt na datech. To se nedá hrát, tohle to, co se děje. Bacha, hází jsem tu retu. Wi-Fina, aha, jo. Problém s připojením. Máme 5 power cubů a zabili jsme jednoho týpka, ale nevím, jestli jsme němi vyhradili úplně tým, protože tam ještě v tu chvíli bylo 5 týmů. Ještě tady Dynamike, 6 power cubů. Tady se hodně fajtí, nevím, jestli tam úplně chci jít. Teďka, ale když sem nahodím teďka ty rakety, tak si myslím, že tam něco málo hitnu. A jo, mám pocit, že jsem tam teďka zabil dva typy tímhle s tím. Teďka třetího možná. Máme showdown a dost slušný splash tady od tohohle typka, nevím, jak se jmenuje. Ty vole, tak jestli ten El Primo teďka sebere ty. Jo, sebrali. Super, takže já čekám na teammatea. A jejich El Primo má 12 power cube, protože se mi tam nepodařilo sebrat. Co oni mají jako druhý brawlera? Jo, to je ten Barley? Ten brawler, myslím, že jo. Ale když se budeme držet od toho od něj dál, tak si myslím, že bychom to mohli vyhrát a vyhráli jsme to. Takže první místo. Já si myslím, že to je velká paráda. Ale musím říct, že jako Brocka úplně rád nemám. Já jsem se na ně teda strašně těšil, protože se mi hrozně líbilo to, co dělá. Jakmile jsem se unlocknul, tak jsem zjistil, že za něj tak moc rád nehraju. A třeba do toho showdownu si radši vezmu Jesse, takže si vezmu Jesse a pokračujeme dál. Začínáme krásně u čestek. Ty rány Jesse se krásně odráží, takže zrovna jak jsem tady byl teď mezi těmi dvěma čestkami, tak to šlo úplně hladce. Plus ještě Colt. Oho, máme tady legendárního brawlera. Já si nejsem jistý, jak se tenhle se jmenuje, ale mám pocit, že to je Leon, nebo nějak takhle se jmenuje. Ale fakt si nejsem jistý. Tady bacha, jestli vůbec nevyjdou nějaký hajzlové.
OK. Barley. A zase Leon Villas, no tak ten je ale hroznej. To je jedno, jestli jsi blízko nebo daleko od něj, ale to je prostě šílený brawler. Legendární, no. A jako je fakt těžký ho zabít. Já už jsem skoro mrtvej teďka. No já si myslím, že jsem dead, no. Hele, ale to by se to povedlo tam, ty jsi zabila Leona. Ještě toho Barleyho, když ho teďka zabiješ, tak máme taky ten tým dole. 145 HP! Oni ti naběhli dozad. Tak to je krásný. Tak to je hodně krásný. Teď tady hituju i Shelly, jak se to odráží. A trefil jsem celý tým normálně. Teďka to musím trefit tady. O můj bože, nechci je nechat utíct. Už vůbec netušili. Ach jo, tu data by to mohla dodělat aspoň, když jsem tam chcípnul. Oni měli oba vyloženě pár set pointů. Neber to. Tady je Jesse, byla rychlá. Ježiš, tak ta Shelly. Super abilitka, perfektní teďka. Ty mě zase taháš, no bezvadný. Jako tu smrti nepřeju, ale... Je tam jasné. Ani vlastně nevím, kam mě to dneska zaneslo, ale prostě jsem zase skončil u showdownu a showdown je super, takže proč nejdu doprava. Jesse je ze začátku strašně složitá, protože jako na to, abych sundal čestku, fakt musím vystřelit asi pětkrát minimálně. Je tam Brock, tak ten ale stojí, to je jako, ten si taky užívá, koukám pevný připojení se Supercellem. A hezky, tak teď počkám, no tak ne, tak s Frankensteinem bojovat nebudu, tak to teda jdu do hajzlu. To je ten má range, to si děláš srandu. Tak to bylo těsně. Počkej. Je, on stojí. Za to vydělal, jo? Co to s těma lidma dneska? Já mám pocit, že ty servery dneska fakt jako úplně nefungují tak, jak mají, protože nám to taky ze začátku vůbec nešlo. Ten střed je tam dost volný. Mám 12 power cubů, ty 5, ty prďo. Ale oni fakt všichni stojí, vidíš to? Ani jsem nepoužil super abilitku prostě. Tak to si vychutnám tu Jesse tam. Počkej, ty jsi zase mrtvá, jo? Počkej, já si to seberu, ale. Ona se do mě může střílet jak chce, já si to vyloženě užívám, že jich mám 20, protože já tady sundám koukoliv jako na jeden, dva výstřely teďka. 22 se vychnil ke konci. První místo, to bylo pěkný. Čestku seberu rychle. 24, Brock, Jesse a Unticat, může bejt. Dal bych teďka třeba haste. Vezmu si El Prima. Ne. Zapli jsme haste, mám El Prima. Ty máš bula a jdem do nich. Já jsem třeba až dneska zjistil, že můžeš tím trezorem projít na tom začátku. Možná, že to je novinka, ale fakt jsem nevěděl, že to taky jako je. Na naší straně je El Primo, jako docela bych si dával bacha, jo. Ty stojíš jenom, víš? My dostáváme docela na prdel od toho El Prima tam, protože je tam sám, ale jako sundali jsme jenom taky 40%, takže v pohodě. Já si super abilitku budu šetřit, teďka ji nepoužiju na El Prima. Ještě Barley, no ten nám chyběl. Vyzát Barley. Aha, máme 40%, ale mám super abilitku, takže já si tam skočím na trezor a úplně na ně kašlu. Mě to teďka hraje docela, jako to by to nejde, koukám, ale mě to hraje. Já to mám vyloženě v pohodě. Posledních 20% mají na trezoru. 10, střílí tam někdo ještě od nás? Co tam byla teďka? 10%, 7% budou mě chránit? Ne, oni skočili na ten nážele. 30%, 20. 1% u nich, 4% u nás, ty brďo. Tak já jsem tam fakt ale doběh úplně na poslední vteřinu, ale dopadlo to tak, jak jsme chtěli, aby to dopadlo. Jako v pohodě. Vyhráli jsme to. Momentálně tady máme tým, který je složený z Colta, Bulla a El Prima, takže to je dost podobný, jenom vlastně jeden brawler se tam liší. A výborně, Supercell servery se zase projevily. Doufám, že ta super abilitka nepočítala to, co se tady teďka stalo, protože to bylo úplně špatný třeba. Ne, fuk tým mám, super. El Primo je dole. Teďka když zabijeme tady toho Colta, já si tu super abilitku prostě chci šetřit na ten trezor, protože já tam pak musím skočit a totálně tam poničit, jo. Ale až mi to tady jednou otočíme a dostaneme se k ním, tak budou taky v háji. Ale jako s tím jsem furt jenom chodí. A ten Colt vzadu, to je takový nepříjemný hovado prostě. Tak, OK, teď jsou mrtví, máme tady trezor, skáču. Všichni to tam brání od nich. Zase se mi načetla super abilitka a už to do nich konečně šijem. Už jsme se tam na chvilku taky podívali k ním. Mají 72%, mi 68, je to zatím je to docela vyrovnaný. Ale já mám super abilitku a skočím se na trezor. No tak, ale jako to jsem si tam teda toho... Jsme tady Bulla, který tady likvidoval našeho Barleyho. Ale v pohodě, a je to 54 na 65. El Primo se sem blíží, má super abilitku, jasný, takže si skočí k trezoru. Ale o to jsme se tady postarali snadno a rychle. Colt je jich Bull.
skočím si k trezoru. Colt je mrtvej, teďka tady Barley hodil krásně super abilitku. Je to tady bull proti bullu u nás na spawnu. 39 na 52. S tím musíme něco udělat. Ok, budeme chvíli bránit. Já to tady budu chvilku bránit. Teďka ten trezor, když mám toho El Prima. Tady byl El Primo jejich. Mám pocit, že tady vpravo jsem taky někoho viděl. Křoví, možná se mi to jenom zdálo. Nejspíš se mi to jenom zdálo. Skočím si na trezor. Takže teďka všichni budou zase na jedno místo a budou hlídat. Teďka by tady Barley mohl ještě použít super abilitku jeho. A je to posledních 5%, 6%, 1% a je to dole. Teďka jsme se tam všichni tak superově nahrnuli, že to bylo úplně snadný a sundali jsme to. Vypla se webka, všiml jsem si až teďka, ale už to zase běží, takže v pohodě. A máme tady dneska poslední bitvu, opět haste, už to dokončíme. A jestli vyhrajem, tak v dnešním videu docela solidně převažují výhry, si myslím. Tak uvidíme, máme tady dva bully. Takový kombo je docela extrémní. Teďka nevím, co jsme tam zabili, ale mají tam Spike'a. Myslím, že se tak jmenuje, což je legendární brawler. A ta jeho super abilitka je třeba docela extrémní. Celkově jeho attacky jsou docela extrémní. A nevím, takže třetí brawler je El Primo u nich, jo. Tak to nevím, ale jako brawlery, který teďka oni mají tady na scéně, to je docela jako extrém, ne? Jako my jsme se k ním ještě ani nepřiblížili a už jsme skoro mrtví. Kombinace El Primo a Spike, to jsem ještě nezažil, to je docela jako extrém. Když El Primo je mrtvý, musím se dostat na jejich Spike'a. Jinak je to prostě bez šance. Teď mě zpomalil Spike jeho super abilitkou, což vlastně vás zpomalí, nemůžete se pomalu hýbat a ještě vás to dost damage, a jako tohle, to je konec. Já nevím, co tady ještě chceme dělat. Teď jsem chvíli ani nevěděl, za koho hraju. Ok, tak jo, jdu k ním. Máme 16%, ale doufám, že teďka tady konečně něco uděláme. Teď jsme se přiblížili na jejich trezor, jako my jsme je to sundali na 44%, jo, ale náš trezor má teďka 2%, což už je prostě nic. A El Primo skáče a je to konec. Jako, co to bylo? Říkal jsem, že to je poslední, ale s tímhle výsledkem se nespokojím, takže zapínám ještě jednu. Pro jistotu. Tentokrát je to Penny, El Primo a Colt, takže ten Spike se vyměnil s Coltem, to je super, no. Tak. Snad to nebude tak extrémní. Ale Colt je v tomhle modu taky silný. Já teďka bráním u nás, měli jsme tady dva brawlery. A tam na druhé straně byl jenom jeden brawler, tak to nevím, jako, že se tam toho nestalo víc teda u nich. Jejich El Primo rovnou běží k tomu trezoru a už to tam hlídá, protože věděl, moc dobře věděl, že se tam skočím. Mám nabitou super abilitku, jak jste mohli vidět, tak jsem ji nepoužil, protože s ní ještě čekám a použiju ji teďka, abych tam skočil. Ale jejich trezor už má 40%, a jestli se tam teďka skočím a ještě tady bylo za mnou mě podpoří, tak si myslím, že už to bude výhra. Takže skáču. 33%, 22, 21 na 17, 12, 5, 3 a poslední hit 0. Výhra. Kouknu se schválně, protože vůbec nevím, jak to dneska dopadlo, tak se schválně kouknu, kolik bylo výhra, kolik prohra, protože mě to zajímá. Dneska se šlo teda 9 her, z toho 5 jich dopadlo víc než dobře, takže si myslím, že výsledek je dobrý, já jsem s ním spokojený. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud je, tak tam nezapomeňte kupnout like a přihlásit odběr, případně zakoupit merch, což mi udělá největší radost. Pokud jsem vám to ještě nezmínil, tak vám to zmiňuju a připomínám teďka, protože se v létě uvidíme na Geekcampu, přesně na 3. a 4. turnusu, tak si to zapište za uši a případně do kalendářů. Do léta vás kolem toho ještě samozřejmě budu informovat. To je ode mě dneska všechno, já vám teda ještě jednou děkuji, že jste se koukali, uvidíme se příště a nazdar.